Ahoj, v tomto díle herbáře Oro Verde si ukážeme pěstování a těžbu dračí krve. Celý proces začíná v kanceláři místní pobočky SERFOR, tedy Lesnické služby Ministerstva zemědělství, kde musí být záměr cokoliv z přírody vytěžit předem ohlášen. Na základě vlastnického titulu a zkontrolovaného projektu získáme povolení na konkrétní množství. Toto povolení se nazývá Via Forestal a bude doprovázet zásilku po Peru z místa sklizně až po celnici, odkud legálně území Peru opustí. Každá zásilka je pečlivě kontrolována a jakýkoliv nedostatek v dokumentech vede k zabavení a postihu majitele. Bez milosti a výjimek. Peruánská vláda se takto snaží účinně bojovat s nelegální těžbou přírodních zdrojů, protože deštný prales to je nejen bohatství Peru, ale také plíce celé planety. Do hájů, kde domorodci, samozřejmě ve smíšených kulturách, stromy dračí krve pěstují, musíme hluboko do pralesa. Neexistují zde žádné silnice, jedinými dopravními tepnami od pradávna jsou řeky. Na začátku naší cesty tedy nasedáme na člun, který nás doveze na pozemky, nazývané čakry, které domorodé komunity vlastní a kde probíhá udržitelným způsobem v rámci obnovy deštného lesa pěstování léčivých bylin. Po boomu dračí krve v západní civilizaci v 90. letech minulého století se stromy mnohdy bezhlavě kácely. Dnes už je to minulostí. Především díky legislativě a krokům peruánské vlády, která dala přednost ochraně deštného lesa a jeho zachování pro budoucí generace před krátkodobým finančním efektem. Z jednoho pokáceného dospělého stromu bylo možné získat jednorázově kolem 5 až 6 litrů pryskyřice. Dnes strom dává po celou dobu života pravidelně kolem 2 litrů ročně, takže za 30 let je to nepoměrně více. Ačkoliv se stromy dnes již převážně nekácí, potřeba obnovy porostů novou výsadbou je i tak velmi důležitá. Výsadba je nenáročná. Stromy se množí generativně, tedy ze semen. Každý rok po dozrání plodů je pod matečným stromem spousta semenáčků, které vyklíčily ze semen spadaných plodů. Celý úkol spočívá pouze ve vyčištění pozemku pod matečným stromem a následném výběru vhodných semenáčků, které se pak přesazují nejprve do školek, známých jako viveros, a následně na stanoviště, jak se můžeme právě podívat. Strom dorůstá do dospělosti přibližně 20 let, přičemž začít s těžbou dříve není efektivní, protože ani pryskyřice ještě není vyzrálá, tedy neobsahuje dostatečný obsah aktivních látek. Z chemického hlediska se jedná o koloidní roztok, tedy vodné prostředí, které obsahuje pevné částečky. Správný podíl těchto částeček, který se odborně nazývá sušina, by měl přesahovat 20%, jak dává peruánská fytofarmakopea. Mladší stromy nemají takto vysoký podíl sušiny, proto je tedy nutné o něch 20 let čekat, až je strom plně dospělý a může poskytnout plnohodnotnou pryskyřici. Před těžbou je nutné nejprve vhodné stromy vybrat, tedy stromy, které byly ponechány delší dobu v klidu. Jde o to, aby se nezatěžovaly příliš nadměrným naříznutím a častou těžbou a minimalo se tak riziko možné nákazy či uhynutí stromu. Vlastní těžba připomíná získávání kaučuku. Je to ale daleko složitější. Má totiž svá pravidla, a to jak ve výběru denní doby, tak i ve výběru dne v závislosti na lunárním cyklu. Strom má totiž svoji inteligenci a drahocennou pryskyřici nedaruje snadno. Jakmile cítí, že z něj pryskyřice uniká, mobilizuje svůj oběhový systém a přesunuje více tekutin do horních pater větví a do koruny, aby se zabránil její ztrátě. Nicméně po generaci empiricky získané a předávané zkušenosti domorodců umožňují dosahovat co nejvyšších výsledků. Z jednoho stromu takto naříznutím lze získat přibližně 0,5 až 1 litr pryskyřice. Na závěr je nutno naříznutou ránu ošetřit, zacelit směsí mechu a zeminy, což zabrání dalšímu pokračujícímu ronění pryskyřice a zbytečnému vysilování stromu či případné infekci. Stromu ještě na závěr poděkujeme za to, že se s námi podělil a
pryskyřici s litím ve 25-litrových sudech s požadovanými doklady připravíme pro transport do civilizace a po nezbytném ošetření formou filtrace a jemné pasterizace pak může putovat k zákazníkovi. Filtrace a pasterizace je nezbytná, aby se docílilo maximální čistoty a předešlo nežádoucím mikrobiálním procesům. Ačkoliv jsou dnes známy a popisovány i způsoby konzervační úpravy dračí krve, přidání malého množství alkoholu nebo stabilizace a zahuštění vmícháváním karboxymetylcelulózy, my jsme za dlouhou dobu vyvinuli s našimi dodavateli technologický postup, který dokonale zakonzervuje pryskyřici pouze filtrací a šetrnou pasterizací, tedy bez přídavku jakýchkoliv konzervantů. Náš zákazník si tak může užít 100% přírodní pryskyřici bez obav, že se mu zkazí.